Tak dobrý den. Já bych velice ráda odpověděla tady na tu zprávu, která mi přišla. A protože mi přišla do zprávy, tak na ní nemůžu jakoby natočit video na odpověď z komentáře. Ale neuběhlo ani 24 hodin, kdy já jsem dělala včera večer stream a paní jsem vykládala karty. A tady vidíte, co mi právě napsala. To je právě to, protože zrovna před chviličkou jsem točila video o tom, jak si vybrat dobrého kartáře. Jak vnímat toho dobrého kartáře, kterému vložíte do rukou vaši budoucnost. A paní není první, která mi takhle píše, jo. Paní už je X takových lidí mi píše třeba po týdnu, po 2 dnech, kdy mé výklady se začínají plnit. Já děkuju za tady tu zprávu, moc ji vážím, protože právě tady tím bych chtěla poukázat na to, že ty vaše zpětné vazby, které já nemám jenom tady na TikToku, ale spoustu zpětných vazeb mám právě na své stránce, facebookové stránce, výklad karet z Celestine, když vás bude zajímat, tak si můžete ty recenze přečíst i vy. Samozřejmě vždycky takhle odmažu, aby byla vidět fotka nebo jméno toho dotyčného, protože samozřejmě ctím nějakou etiku. Ale je důležité, aby ty recenze byly, aby lidé viděli, a já jsem vděčná i za negativní recenze, i když asi jsem žádnou neměla. Jo, měla jsem negativní recenzi, když jsem odmítla jedné paní udělat výklad, protože její energie byla tak moc negativní, že prostě ten výklad jsem dělat nechtěla. Takže to jsem potom dostala takovou negativní jakoby odpověď, že jsem slušně řečeno hloupá. Nevadí. Mně to nevadí, protože pro mě jsou důležité recenze, které mají váhu. A nejenom recenze, ale jsou pro mě důležití lidi, kteří umějí přijmout mé vlastní výklady pro vás. Protože mé výklady jsou jiné. Mé výklady, já se úplně liším od jiných kartářů. Já vám ukazuji cestu. Ukazuji vám to, co vás právě blokuje. A nějakým směrem vás navádím na ty vaše cesty, abyste dokázali překonat své překážky. Tímto děkuju za tak nádhernou zprávu, protože je prostě úžasná. Je úžasná, i když se bude paní odvolávat a i když se to bude řešit, tak jsou věci prostě, které nám do života přichází a já vás vždycky upozorním, že i takové překážky přijdou a oni se dají překonat. A zase řeknu to své moudro, co je důležité pro vás, pro vaši budoucnost. Nejdřív uzdrav sám sebe a pak se posuneš dál. Takže já vám zase ze srdce děkuji a přeji, ať vyjde všechno dobře.